Ahoj, Vrocno po ty desám, tady je Endramon. No, já tady mám připravený balík. Nevím, jestli ho vidíte dobře, asi ne, ale tak mám tady balík, je docela těžký. Má 4,5 kilogramů, chtěl jsem říct kilometrů. 4,5 kilogramů. A obsahuje 4 knihy Endralonu. Tak, já teď záměrně nemířím kameru na ten balík. Páč to chci v klidu otevřít, já vám knihu za chvíli ukážu podrobně. Teď se ale já těším na to, jak to dopadlo. Vlastně je to tu dřív, musím říct. Čekal jsem, že to půjde díl. Přesto mě překvapilo tradičně, jak dlouho to zase bylo na celní správě v Tuchoměřicích. Nevím, co tam dělají se zásilkama. Asi je rozbalujou, zabalujou, prohlížejí, já nevím. Skoro to vypadá, že to musí všechno přebalit, jako 3 dny, že to tam bylo. Asi nepracují o víkendu. Asi ne. Nicméně nevidím do věcí, nebudu je posuzovat. Rozčelal bych se, člověk má přece u všeho pořád, jo? A od toho to nejsem. Tak. Je to teda zabalený okrutně. Dám si stranou. Musím nějak ten mikrofon na chvilku odsunout, tak. Tam papíry. Takový ty vyhlašené. Už to vidí. Na první pohled to vypadá dobře. Já jsem si říkal, jak tlustý to bude. Tlustý to je pěkně, co? Voilà! Tak já nějak chvilku odložím. Odložím tu krabici dolů. Mám tam 4 kusy. Předvídáme všechny, jo. Třetí. Čtvrtý. 4 endrony tady mám. Tady nahopskám zpátky. Dělám si tady pořádek, měl jsem tady sundaný ubrus, tak si se vrátím ubrus. Tak jo, mám radost. Mám radost, kdo by neměl, že? Protože nedovedete si představit, kolik to bylo práce. Tady 4 před sebou. Teď jsou ještě úplně studený, jak teď, jak je vedlo, co je to vezlo, UPS je vezlo. Tak úplně jsou jako z chladničky, když je vytáhnete. Tak jo, tak se ještě jednou podíváme. To je, já to snad tady nemůžu ukázat. Možná, že když oddálím trošku kameru, že by? Jo. Tak. Takže tohle to je Endralon. Já si nevím, co k tomu mám říct teď. Takhle vypadám. Ze strany. Takhle jednoduše ze zadu. Nakonec jsem se rozhodl, protože tady nebude nic. Chtěl jsem tady mít vlastně Vafahiela. No. Jo. Jako jsem rád za ten pocit, který jako z toho mám, když to držím. Jednak jsem chtěl Endralona v tvrdých deskách. Nechtěl jsem tentokrát, jak to říct, paperback. Ale
To já už jsem nahlídnul. Tak já to teď předsvaknu a podíváme se na to spolu, jo? Tak, pojďme se spolu podívat na Endralon. Tak v prvé řadě já se ještě vrátím k té velikosti té knihy, protože nevím, jestli je to vlastně dobře pochopitelné. Já už jsem to, myslím na Instagramu, ne, myslím určitě jsem to na Instagramu přirovnával vlastně k nekonečnému příběhu. Jo, že když vlastně položíte ty knížky vedle sebe, tak je to cirka stejný, i když Endralon je ve výsledku o něco silnější. Přesto pro změnu je o něco užší, o takový kousíček, jo? Tak velikostně jako nekonečný příběh. Tak, pojďme se tady spolu podívat na to, co Endralon všechno obsahuje. Jako do každé své knížky vždycky tak do předsádky dávám titulní obrázek bez textu. No, to zajímavý, protože vydal jsem ho pod oběma jmény, pod svým inkarnačním, pod svým duchovním jménem. Takhle na té kameře tuším, že to nevypadá tak růžově. Tady na té kameře to vypadá trošku jako tmavší, jako kdyby spíš do fialkova, ale ve skutečnosti je to růžový. Tady máme obsah, co všechno tady v knize najdete. A mně přijde, že to s váma můžu v klidu prolistovat, že kdo má čas a chuť, tak se mnou může podívat. Je tady takové jakoby úvodem, jo, co mě vlastně přivedlo k tomu napsat Endralon. A pak se tady rozebírá magická formule, nebo magické formule, které byly už obsaženy třeba v tom ročním online semináři Rocks Angeli 2. A konec konců Endralon je vlastně jakoby finálním výsledkem toho. Jo. A s tím, že tyhle ty magické formule byly vlastně základem pro celý jazyk Endraloni, tedy pro jazyk, ve kterém se dá komunikovat s anděly. Je tady členění andělů, je tady povídání o dracích, soustažnost s draky. Nezbytné věci jakoby k výkladům karet, pokud někdo... není to jakoby knížka vyloženě, jakoby jak vykládat karty, ale zohlednil jsem to v tom taky, jo, že jsem to tam přidal. Co pak tady máme dál? Tady o zasvěcení. Pak tady máme vlastně pojednání o té endralonštině. A pojednání o 59 andělech hvězdného avalnu Obeziáda skrze jazyk Endraloni. A jsem rád, že dopadly ty tabulky dobře. Jo, jo. Byla to s nima strašná práce. Protože program, ve kterým se připravuje tahle kniha, není vybavený jako tabulkami, že tabulky jsem dělal zvlášť, exporty a no, kdo někdy něco takového podobného dělal, tak si dokáže představit, jaký to je. Jaký to je. Tak. Takže co tady máme? Výslovnost. Aby jsme věděli, jak vyslovovat dvojitý souhlásky, samohlásky. Vyloženě vlastně jako učebnice. Jo, učebnice jazyku Endralni. Základní výrazy, gramatika, jak vytvořit první osobu, druhou, třetí, tedy. Jsou tady vždycky udělané takové jakoby příklady v endralonštině i v češtině. Někdy jsem volil zajímavý spojení na začátku, teda základní. Později jsem volil jakoby i vtipné věci. Jdu se projet na longboardu. takže asi to bude dobrý i pro ty, kteří se chtějí naučit nějaký nový jazyk. Tohle to je teda umělý, vytvořený, nebo respektive vyšanelovaný, jak chcete. Přišlo mi to tak, tak jsem to udělal. Budoucí časloves,
vyjádřením slovesa být. Co je na tom zajímavý, jako na tom, jak to říct, na tom pojednání, proto se to jmenuje pojednání, že vlastně tak, jak člověk prochází jazyk androloni, nebo tu androlonštinu, tak se dozvídá jako víc o těch andělech. Že není to úplně jako, jak to říct, na první dobrou. Jo, ale třeba vyjádření mít slovesa, mít ve svém srdci a pojednání o tom, proč, jak, co. Že to tam jako probleskuje. Jako jak to ty anděle vlastně mají. Že to není čistě jenom jako gramatika. Že vlastně u toho člověk nejenom přemýšlí nad tím jazykem, ale i nad tou jako kulturou. Jestli to tak můžu říct. No, výborně. Tak to jsem rád. Takhle to pěkně. Čísla. Přidavní jména. Stupňování příslovce. Aha, radši anděle jsou blízko. Ukazovací zájmena. Jo, takže kdo se bude chtít jako pěkně povídat s anděli, tak tady z Anděli hvězdního Avalonu má tady k tomu učebnici. Jak utvořit jména v avalonském jazyce. Inkarnační jména. Konec konců tady je vlastně seznam inkarnačních jmén, mužský, obojetný, ženský, rodový. Jo, že výběr, jak si vybrat svoje inkarnační jméno. Pak tady máme česko-endralonský a endralonsko-český slovník, který čítá cirka 500 slov. To byla teda, musím říct, pěkná práce. Jako teď musím jako říct, že docením každý slovník, který se mi kdy dostane do ruky, jako jo. No. A pak tady máme vlastně anděle hvězdného Avalonu a tady už jednotlivé pojednání o nich, přičemž každý anděl je vlastně udělaný takhle, jo, že má na té levé stránce svůj symbol. Práce symboly je vlastně vysvětlená tady na začátku, co s ním můžu dělat a teda. Pak tady máme vlastně pojednání, zařazení toho anděla ještě. Jo, jestli to je andělský kalendář, andělský paprsek, co. Nějaký úvodní shrnutí. A pak to, co se píše tady, je rozepsaný. Jo, aby bylo jako vědět, jak se to jako myslí. A takhle dál. Gehaniel. Damagáš. A teď bych takhle vlastně jel. Jel, každýho toho anděla. Jo, takže vlastně i tyhle ty symboly se dají pak použít k tomu zasvěcení anděli hvězdného Avalonu. Jo, jakože anděle vás zasvěcují. To není, že vás někdo zasvětí, anděle vás zasvětí. Pokud tady chcete. Já teda nevím, jestli na to narazím, je tady i zasvěcovací dvoustránka, jo, kde vlastně můj oblíbenec Vafahiel. Kde, doufám, že na ní narazím, nebo se pojám do obsahu, že jo. Ehabiel. Michiel. Nejagáš. Oladiel. Tak teď by mě zajímalo, kde mám tu dvou stránku. Takže takhle prostě jednoduše. Někde mi dá, tak symboly se někdy jako komplikují, jakože jsou složitější. Exiziel. Dofazahiel. A já se podívám do obsahu, jo, kde mám tu zasvěcovací dvoustránku, která je tak vsunutá do andělů, do poloviny knihy, aby člověk, když se jde zasvěcovat, 238, jo, přešel jsem to. A když se jde zasvěcovat, aby tu knížku v podstatě rozevřel, takhle si jako trošku to. Tady si položí skleničku, do ní svíčku a tady už má, když to má před sebou přiložený, jo, vlastně tady to napsané na minci, polož skleničku, teď věci, jako který má odříkat, jo, aby to zasvěcení proběhlo
Takže tak. Takže tak. Tady jsem o sebe, že jo? Sivahiel. A takhle pokračuju dál. Anděle Hvězdného Avalonu znáte za ty léta. Já jsem rád, že jsem udělal prostě ještě tyhle ty obrázky s těmi symboly. Tak. No a pak se dostanu do části, kde vlastně za všechny ty anděly, kde jsou karty léčivých symbolů andělů Hvězdného Avalonu. Tady určitá část tahle z té knihy lze jednoduše vyříznout řezákem nebo žiletkou a máte tady vlastně kartičky, jo, který jsem jako posunul víc takhle ke kraji, aby se právě dalo lehce jako říznout. Teď si můžete zalaminovat, když na to přijde. Kamarádka měla vlastně takhle groženský mystérium, tak mi ukazovala, jak to udělala. Jo, na funkčnost knihy to nemá pak jako říct vliv, jo, že vlastně to zůstane pěkně pohromadě. A dal jsem sem dvoje karty, jednak ty symboly, protože jsem si vlastně přál od začátku jakoby mít ty karty se symbolama. Ale prakticky pro výklady mi vyšly pak vlastně karty Anděle Hvězdného Avalonu, které jsou tady taky zařazené. Jo, takže pro případný zájemce tady prostě jsou ještě tyhle kartičky. A udělal jsem to právě stejně jako v Grožňanském mysteriu, kde se to osvědčilo. Jo, zvlášť teď v době koronaviru. Zásilka z Ameriky trvá 3,5 měsíce, když člověk objedná karty. Pak to clo. Teď se to protahuje. Takže jsem říkal vlastně, to, co se tiskne v Anglii, tak teď už se to taky proclívá. Jo, tím Brexitem. Nicméně pořád vlastně jakoby jsem si říkal, chci to mít ucelený. Chci to mít jakoby takový shrnutí celý té cesty Andělů Hvězdního Avalonu. Nechtěl jsem z toho nic vynechat. Říkal jsem, někdo karty má, někdo je nemá. Počítám s tím, že většina lidí je mít nebude. Nebude si chtít něco doobjednávat. Kniha nebo cena té knihy je vyšší nebo vysoká. Takže vlastně ať to je všechno jako co ať co jde, ať tam vlastně v té knize jako je. Pak se tady rozebírá Ahva mince, Aechrk, prvotní člověk. Pak tady je obrazová příloha, která souvisí s tím, o čem se v knize píše. Jsou to poměrně dost temné obrázky, jenom takové jako přízraky de facto. No. Další jakoby povídání k tomu zasvěcení, řekněme, co se děje s člověkem, když. A dostávám se vlastně na konec. No a jsme na konci. 476 stran tady i s kartama. 477. Kam je to dočíslovaný? Na 477 stran. Tak, to je Endravon. Pro mě je to shrnutí, zakončení prostě jednoho období, nebo spíš jedné éry. A zároveň otevření. Musím říct, že má pro mě hluboký význam vydat tu knížku pod inkarnačním i duchovním jménem. Ještě než jsem šel tohle točit, tak mi vlastně chodilo, že líp člověk vlastně pak pochopí ten dračí svět, který jako je tady v tom Hvězdném Avalonu jako už čas, který uplynul. Jo? To je jako podobný s všema barvama života. Režíše Pranapaty, to už je taky jako pryč. Jo? Takže vlastně to i z toho důvodu jsem to nechal takhle, že jsem nechtěl tentokrát to vydat jako Režíš, ale hlavně jako Endralon. No. Endralon k dostání, nevím jestli hned teď, když tohle publikuju, nebo do pár dní na Amazonu, dá se na něj proklikat z popisku videa, nebo z mých webových stránek, určitě to tam budu mít v menu. Takže si můžete v případě zájmu objednat. Já budu rád. Nicméně pro mě mise je splněna už i v tuto chvíli. Pro mě je to prostě shrnutí nějaké mé
duchovní moudrosti svojí vlastní. A je moc pro mě důležitý, že jsem to udělal po těch velkých změnách ve svém životě. Protože v tom cítím teď ještě větší jakoby svoji pravdu, že tahle ta moje pravda jako kdyby byla prověřena tím utrpením, jako, který jsem prožil jako loňský rok. A vlastně, když jsem tu knihu psal, tak vlastně bylo pro mě hluboce léčivé se jakoby spojovat s tím, co jsem dřív tvořil vlastně jako pro lidi. A teď to bylo jako velmi léčivé pro mě samotného. A mám pocit, že teď to bude jako léčit mě dál, jako. Že to je jako začátek taky cesty. To je hodně zajímavé. Je to přesně jak v té knize. Ty draci, kteří už tu nejsou, a anděle, kteří tu jsou. Je to jakoby umění žít se ztrátami, jako které jsem prožil. Tak nějak mi to dneska přijde. No. Tak nevím, jak se vám líbí. Já z ní mám moc hezký pocit. Dokonce jsem vlastně tentokrát zvolil i jako přístup k té knize jiný než dosud, že vynechávám poslední jakoby korektorskou část práce. Jakože korektory proběhly, zanesl jsem opravy, ale obvykle bych ještě jakoby byl víc pinklich, jo. Dokonce předevčírem jsem si pouštěl můj rok se Salingerem film, který mi to jenom potvrdil, jakože, že vím, že nemá být perfektní ta kniha, že to má být jako živoucí, jako tvor, ne bezchybný, jako produkt. A vždycky si říkám, že to je vlastně proces, jako objevování. Když najdu něco, tak vlastně to jakoby přijímám. A úplně cítím, že kdybych chtěl tu knihu vydat třeba normálně, jako ve vydavatelství, že bych si bazíroval na tom, ať se vydá přesně tak, jak je. Že to je prostě... Tohle je Endralon. Ne nic jinýho. Ne nic vycizilovaného, vylepšeného. I když jako nechci říct, že bych něco odflák. Tímto chci taky poděkovat moc svý kamarádce Bansuri Chandragiri, Gabriele Chalupské, neboli Elektře z Bútes, která mi pomohla s korekturami, která tomu věnovala strašně moc času. Děkuji za neustálou jako podporu. Měli jsme spoustu ne rozepří, ale takových těch dramaturgických sezení de facto. I jsme procházeli tu gramatiku tak, aby byla pochopitelná, jako, že když jsem ji psal, tak jsem měl pocit, že je přece všechno jasný. A když jsem potom k tomu po měsíci zasedl spolu s tou kamarádkou, tak jsem zjistil, že opravdu ne. A tak jsme to ještě jako ladili v tomhle tom duchu, aby to pochopil každý, když do toho dá to úsilí, samozřejmě. Jo, není to úplně jako kniha, která by, jak to říct, ti šla vyloženě na ruku, jo, jakože by si řekl, tak teď to nasypu do hlavy, tak to asi nebude. Je to, pro mě je to vlastně rozjímací kniha. Jo, že jsem si i říkal, že teď budu točit Shahrazu Rejaihen, takže ji využiju takhle jednak k věžbě z knihy, jo, abych si přečet, co je důležitý pro to znamení. Stejně tak jsem si říkal, kdykoliv ji u postele můžu vzít, můžu si někde otevřít a najít ní řešení pro otázku, kterou teď jako mám v hlavě. Můžu to mít jako víkendovou knížku, když budu na chatě a nebudu mít co dělat, můžu si tady zkoumat, hrát si se slovy. Ne proto, že se chci dobrat k nějakému výsledku, že chci být dokonalý, ale
kousíček po kousku, rozjímací knížka, žádný úsilí, jako prostě jenom hrát si s jazykem. Proč ne? Endralon, Rockville a Hawaii DSM, neboli Kronika všech andělů Hvězdného Avalon je teď tady. A já ty zbylé kusy, co tu mám, jdu poslat těm, kteří si ji předobjednali, no a ostatní tady na Amazonu. Mějte se pěkně a doufám, že přinese nebo že bude k užitku. Pa, pa. Vroucno poty daje se jám šá, Endralon širimi, Juanna hahvajr daje se jám nahor rakarhí, pakadží nahora trh, pakadží jašmenkila trh hahvajr, Latvíra, Namik, Eihara, Mevi Endralon, pakadží jašaha zátrh, Endraloni mahantýršte, pak košunka je mahvíroxikajan, rahmin mohvírsongi ahvajr. Majkun lát, majkucmuklí lát, majkulamin lát, ahunios lát, kaška mureni lát, akarje lát, ahvajr balankere ošište. Štero láte ahvajrejši, Endralon, Rockville, Ahvairishi dae seam. Shteri kajmi, shteri hanze hanze, shteri henlohen. Kentos sule rexoromun, jaksabailontos havaranti karaman, slovenoren horiontos hashamanarv ahvair aeshkir. Pak endraloni regai hente, vroucno potir dae seam shah.